dnešním videu zadal tutorialovou challenge, kde budu moct používat pouze zelené zbraně. Na movement a heal se to nepočítá, tam ty můžu používat jaký chci. A tak dejte like, odběr a jdeme na to. Bohužel máme vlnu, nemáme battle bus, tak nevadí, no. Tak, letíme do Breaker Beach. Tak snad tady bude dost zeleného lootu. No, zatím vidím teda sami šedy. Tady je aspoň nějaký movement. No, nic už takového. Ano, zelená zbraň. Máme zelené SMGčko, takže to lepší než nic. Jo. Dáme si Slurpeak. Teď máme 100 na 100. Prosím, zelenou. Máme modrou, nevadí. No, týpek. Zkusíme ho zabít, aspoň SMGčko. Tamhle vidím pumpu. Jdu pro tu pumpu a pak jdu na něj. A tamhle to borec líbnu. Toho dodělám a tady bude tady ještě jeden někde. A tak vezmu čestku a doufám, že tady bude ještě další nějaká. Teď, když hraju zelený zbraně, tak prostě mi padne zlatá, nevadí, no. Jo, tamhle ten týpek. Tak jdu na něj. Dobrý, mrtvej. Ale nemám moc dobrý aim, takže to, ale jinak jako dobrý. Jdeme to tady ještě prolutit, jestli tady nebude nějaká zelená zbraň, další SMGčko, to už nepotřebuju, to už mám. Teď tady týpce. No to je šedá, druhá je. Mrtvej. Jinak teďka lidi bych chtěl začít nahrávat trošku častěji, a uvidím, jak to půjde, ale musím si to sám editovat a všechno, tak uvidíme. Týpek. Mám hrozně špatnou pumpu. No tak ten je dobrý. Au, dostal jsem. Mám Ranger shotgunu, takže to je docela náhodno. Jsem ho netrefil, ne? Nemám matro. Další týpek, ne? Jo, běžte po sobě. Jdu po tomhle, ten je lepší. Oba dva mrtví, ano. Let's go. Vyhýluju se trošku, mám málo, ale pohodě. Skončilo to dobře. Tak, dám se medkit. Jinak zatím docela dobrý, ale potřebuji si trochu natěžit matro. Protože matro mi jakoby každý hře dělá problém. Já teda docela dost stavím, takže bych si prodal drop. Tady teda si nemyslíš úplně něco zeleného, protože tady jsou většinou lepší zbraně, než teda horší. Dead. Movement, ten můžu konečně jiná shotguna než to. Movement můžu jakýkoliv, takže to je dobrý. Už jde na mě týpek, to si vezmu a jdu na něj. Dostal? Můj aim je pěkně špatný, ale zabil jsem ho. A jdeme se podívat, co tady máme. Takže, asi si vezmu SMGčko, vezmu si grappler. A no, vezmu si radši tohle. Se bude vylepšovat, tak to bude dobrý. No vlastně ne,
Radši si vezmu SMGčko, protože mě se to vylepší a pak to nebudu moc používat. Ještě mi to došlo. Proto kdybych si uvědomil, až by se to změnilo, tak to by bylo blbý. Tady další fighty. Dostal nějakých 30. Dostávám další. A tady je hrozně moc lidí, hrozně. Další. Tady 3 lidi kolem mě, prostě. A všichni jdou na mě. No ne, asi ne všichni, ale... Jo, no, většina jde na mě, ale aspoň ten jeden, tady ten. Na mě teda, to mě trochu štve. Vyhluju se trošku. Chtěl bych jít pryč, ale nemám nic. Mám jenom grappler a tím se tak daleko. Mám si medkit. Trochu dostal. Ale nedostal nejvíc. Je tady jako hodně... No kam, tady jsou 3 lidi, jenom tady. No já mám málo matra, takže to jako nezahraju. Dead. Dobrý, to bylo dobrý. To dobrý play. Fajtí se, tak já si tam půjdu, protože bude mít málo. Doufám. To jsem mu dal omylem, nevadí. To je dobře. Je tamhle vzadu. Jo. A mám dost mapra, mám dost železa. Jako je dobrý. Dám se aspoň míně. Jde tady dolů furt. No, dáme dobrou, no. Byl dobrý, hrál to dobře. No, tak pro ten Luci asi nejdu. Jdu tady je nějaký zelený. Tohle rovnou můžu vyhodit. To je k ničemu. Tam má něco zeleného, tady něco zeleného. Míně se vezmu. OK. Tady to docela, tady něco je. Něco málo. No, vezmu to. To vezmu. No hodně mínček. Ne, tak k ničemu. Třeba bych nábal do komputera. Určitě mi dejte vědět do komentářů, jestli vás takovýhle videa baví, co bych měl změnit na videích, protože jako natáčím chvíli a určitě mi poraďte v komentářích. Rád se poučím. Možná bych na ně mohl jít, co? Jsou 3, fajtí se. Matra mám něco, málo. Tam nahoře možná někdo bude, ale já půjdu asi radši do arény. Určitě mi dejte taky do komentářů věděli, kdo tomu říká zóna a kdo arena. Tomu, kde už není zóna.
Protože já občas tomu řeknu arena, občas zóna. Tamhle je jeden. A tady bude druhý. Tady druhý. Tak to jsem pokákl. Stal? Možná bych na trochu šetřit, co? Ne, nezdrhnul. Jo, je mrtvej. A ještě druhý. A on je tady? Dostal 30? Nevím kde. Keřák. 13? To by mohl zabít. Nevypadá, že by byl nějaký dobrý. Uvidíme. Uvidíme. Máme tady. Je nahoře. Tady. Kde? No. Dostal? Dostal? Mám málo. Ano, je mrtvej. Tak tahle challenge se podařila s modrýma zbraněma. A dejte mi do komentářů vědět, co mám natočit příště. Dejte like, odběr a mějte se. Čus!